Čus a zašuplíky a dneska už vidíte z dalšího Minecraftu a dneska lidi, tady máme pokračování jedný escape mapy, který jsme teďko, jak jsme ji točili teďko nedávno. Minule jsme utíkali z vězení, ale nevím jakou náhodou jsme se najednou z ničeho nic objevili tady takhle v takovýmhle zvláštním jakože vesmírném centru, když to v podstatě vezmem. A vidíte sami, že tady mám dokonce i nějakou jakože z ničeho nic jako jinou jako gravitaci, no. Tato mapa se jmenuje Escape from Mars a měla by to být přímý pokračování právě toho escapeu, který jsme měli minule. A já jsem osobně zvědavý, jak to vlastně reálně bude pokračovat, protože minule jsme tam zabili nějakého týpka, který nám vlastně ukradl krávu, nebo co jsem to tak z toho pochopil. A hlavně my jsme prostě utekli z obřího vězení a měli bychom teda nejspíš utéct z Marsu teďko dneska. Já jsem to strašně zvědavý, jak to bude vypadat a jestli to fakt bude mít nějakou, jako nějaký pokračování právě prostě na ten příběh, co byl minule. Hej, jsem to fakt zvědavý. Nicméně, pokud se vám bude líbit, nezapomeňte hodit like a když tady bude prostě klasický 800 lajků, bude to fakt paráda a hlavně lidi koukněte dolů na merch, jo, koukněte na to, protože to máme jako trička zase konečně skladem, takže koukněte tam. A zároveň se koukněte dolů i na členství, protože prostě by to bylo super, kdyby prostě tam zase někdo z vás si prostě hodil toho člena. Rozrůstáme se pomaličku a listě, ale za chviličku bude fakt velká komunita v tom členství, bude to fakt parádní. Nicméně my teďko se jdeme do toho vrhnout, jdeme tady teďko krásně start a máme to tady lidi, máme tady teda nějakou tady jako, jak to říct, historii nebo prostě se tady něco jako píše. Takže jakože veremaj, jako kdeže sakra jsem a co to tady je sakra za zvuky, jako osobně se musím přiznat, že ty zvuky, co jsou v pozadí, jsou fakt divný, jako když to občas slyšíte, že tady jako kdyby tady prostě lezly nějaký příšery kolem mě, ale nevím, jak nějaký ventilačci, kdyby to lezlo. Ale my můžeme jít tady trudit těma dveřmama, že jo, klasika, okej. Wow, můžeš mi sakra říct, co tohle to je, to trošičku reálně vypadá jako alienský vajíčka, i když trošičku nějak jako jinak, ale vypadá to trošičku podobně. A zároveň tady mě přijde, jako kdyby tady byla nějaká černá díra, ty krása, což není moc dobrý. Máme tady Stevena, který je ale asi nejspíš mrtvej, ne, jen leží, což je docela divný. Steve nám říká, že tady potkal teda mimozemšťany, jo, já se ho zeptám, co se sakra stalo. Protože nás zavřel tady ve storage roomce, právě aby nás jako od těch mimozemšťanů právě jako ochránil, ale evidentně on asi nepřežil, takže co mám teďko dělat dál? Prej nám dal teda zbraň a prej, že nám otevřel nějakou čestku a že prej se máme teda vzít raketu a utéct, jako odletět odsud. Což by nemělo být snad velký problém, ale prej teďko nám chce říct ten kód pro tu čestku a on evidentně umřel. Tak to je celkem docela fajn, když neznáme kód, ne? Takže asi nejspíš budeme muset přijít na to, jak vlastně získat ten kód. Tyka, co tam byl alien, kámo. Kámo, to není moc dobrý, to není moc dobrý. Cípni, kámo. Fakt, že jsou tady normálně vetřelci lidi. Jsou tady vetřelci, já to věděl. Kámo, tam je další vetřelec, na 100%. Já se tam ani nemůžu dostat, co to je? To bude hodně zajímavý. No, nicméně, lidi, prostě dneska se do toho vrhneme. Budeme muset odsud nějak utéct, já jsem to strašně zvědavý. Pojďme to tady teda nějak prohlídnout, když má tady odsud si můžu dokonce nějaký věci koupit vtf. A hlavně mi teda docela zaráží, že ta pistole, nechci nic říkat, jo, ale ta pistole za chviličku bude totálně v řiti, jako. Čiž teda to ona má jako dost malou životnost, což je jako dost špatný. Jinak, čestka, kámo, munice. No počkej, mohla to není jakože životnost, ale možnost, to je jakože to, že třeba jenom to říct, počkej, teďka nemám náboje. Jak tam můžu dát do toho sakra náboje? Můžu dát ty náboje takhle do toho, nebo? Jak to mám brát, kámo? Pravým tlačítkem? Kam se mi ty náboje dali? Jo, jsi mi dali sem. Zajímavý. Right click to move ammo inventory. Počkej, jak to mám ale? Kámo, já nemám, jak mám sakra přebít tu zbraň? No jakože nechci říkat, teďko jsem se tady trošičku jako montoval PF v tom nastavení těch kláves a moc to teda jako nefunguje, abych se přiznal. Už jsem z toho důvodu, že teda jako náboje sice nějaký jsem dostal, ale klikám R-ko a nic to nedělá, takže to bude úžasný. Na 100% tady budou samozřejmě alieni, no jasně, hele, čuš na to. Tam je malinkatej skřet, ježišmarja, to jsou ty ne, on tam je vevnitř v tom. To není moc dobrý, kámo, to není moc dobrý. Kámo, kde je ten mrňous? Tady je mrňous, čušte na to, čušte na to, jak tady zdrhá, kámo, jak zdrhá přede mnou. Ne, kámo, nic takovýho, prostě nebudeš tady žít, ti říkám. Ty tady budeme dneska bojovat s vetřelcema, no tak to bude hodně zajímavý. Umři už ale, co to je? Boha, proč nechceš umřít? No sláva, konečně chcípnul. Třeba, já nevím, je možné, že tyhle ty náboje nejsou náhodou pistol round, tak mi sakra neříkej, že to nejde do toho. Hele, počkej, detailed tooltip tam
tam bylo. Jo jasně, my máme, že AMO je pistol magazin. My máme najít pistol magazin a ne, že máme najít právě nějaký ty ammo rounds. No, tak je ono možný, že ještě ty náboje najdeme ještě někde jinde. No jsem na to celkem zvědavej. Tam máme dalšího aliena, takže já jsem celkem, aha, pěkně, jsem na to celkem dozvědavej, jako jak tohle já sakra přežiju. Ježišmarja, on tady dokonce trousí ze sebe nějaký ty parchanty malý. Nejdej česká, kámo. Aha, získal jsem něco, nevím, co to je, second disku, jo, počkej, takže to je ta, to je, ježišmá, on jde za mnou. Ale dobrý, získal jsem aspoň ten kód, počkej, no, kód, počkej, teď to zavřu, kámo, za mnou nepůjdeš, prostě zapomeň, nikam nepůjdeš. Máme první kód, to je právě jako to číslo, právě, že to je second, takže to je druhý číslo 4. Skvělý, tak aspoň něco jsme se dozvěděli. Dobře, tady asi nejspíš jako nemám bejt, to je prostě jen ta kryokomora. A tam je čestka. O, pistol magazine a cheeseburger, no tak skvělý, ale takhle. Vyloudnem si, pěkně mám 18 nábojů, mám zároveň cheeseburger, kdo by sakra cheeseburger nechtěl. Dobrý, tak jdeme sem, tam už nepůjdu, tam až ani nepáchnu, tam až ani nemusím chodit, ale půjdeme sem, budeme to tady zabíjet. Tak jo, jsou mrňousové, hele. Dobrý, ty bych mohl takhle na dálku hezky zabíjet. A tam dokonce aliena se teďko zabil, kámo, paráda. Hej, nice. Tak to jsem čekal, že to budou teda ty alieny takový jako trošičku, jak to říct, no. Budou těžší, jsem si myslel, ale nevadí, no hele. Nemůžu to vrhnout, jdeme dál rovnou. A kolik mi zbývá na boju? 10, aha, další alien. Cípni, kámo. Pěkně. A něco jsem z něho i dostal. Alien Food Armor, dobře. Má jeho nožní armor. Kámo, já můžu být, co to? Exosuit chestplate, no tak to beru, kámo. Nějaký chestplate pořádnej. A nebo ten nějaký jiný hazmat suit chestplate. Hele, já beru oboje, jo. Nikdy nevíte, kdy se vám bude to druhý hodit. Prostě nikdy to nevíte. Sice ten hazmat suit si dáme takhle jako někam stranou jenom, ale prostě, jak říkám, nikdy nevíš. A teďko bychom mohli projít. A ano, kámo. Yes. Cooked cheese steak. Pěkně. Kámo, prostě já musím dostat tady ty náboje a zároveň jsem dostal nějaký náboje do tohoto pistol roundu. Jenom by mě celkem zajímalo, jak si můžeš vytvořit právě, jo, AMO magazine, kámo. Hele, jasně, toto je teda, nejde prázdný? Nebo je to prázdný, počkej. Jasně, teď jsem si to reloadnul a možná jsem to udělal zbytečně brzo, ale mě by teďko reálně zajímalo, jak teda můžu narvat takhle toho nějak jako do sebe? Počkej, kdybych tohoto dal sem a sem, to jsem trošku čekal, že to můžete jako v inventáři takhle spojit, ale bohužel evidentně asi ne, takže bohužel to takhle nefunguje, to je to celkem škoda jako no. Takže bohužel si nemůžeme takhle spojit nějaký jako ty náboje, no nevadí, ale jdeme pokračovat dál. Elevator, jump up, crouch down. Počkej, jasně, tady na tomhle tom, takže, nebo jak to přesně funguje? Až tady? Nebo mám jít nahoru? Takhle, fakt že jo, fakt to funguje, hustý. Ale já potřebuji jít, oxygen setup invalid, pěkně. A počkej, tam je nějaká čestka. Co to tady, to je na tu raketu příprava, no jasně, takže tady odsud potom budu muset nějak odletět, no dobře. Hele, pojďme nahoru, koukneme se sem, tady teda taky nemáme prej kyslík, ale jsou tady hlavně náboje, takže to beru prostě, kámo, hej. Wow, cheese sport berry, dobře, co se skrývá tady za tímhletím? Já, tak to už je jako vchod zase ven, že jo, no, na to kašlu. A co máme tady? OK, tak dobře, tak chcípni, kámo, chcípni, říkám, dobrý, paráda. Nechci mě říkat, tady se trošičku něco podělalo, mě teda alespoň přijde. To není moc dobrý, já se teďko radši vrátím zpátky a půjdeme radši sem, jo. A další alien, pane, už jsem mrtvej, skvělý, další 6 z 18 ještě nábojů máme, takže ještě parádička, tady mám další nějaký armor z něho, alien helm, tam byl dokonce. Jo, chcípni, kámo, chcípni ti říkám, tamhle ještě mrňou zatím. Nebo na druhé straně někde bude. Hele, tady odsud, že tady bude nějaká čestka. Nebo tady mám něco zapnout? Nebo what? Co tady mám teďko dělat, ty krása? Tady se otevří dveře. Trošku jsem čekal, že tam jako něco najdem. Bohužel teda nic tam nenacházím. Počkej, kompresor, kámo. Odsud, v něčem takovém si budeme moci udělat ty náboje. Jenom mi řekni sakra v čem. Doktor sci-fi? To je nějaký robot, ty krása, tady se mnou mluví. Well, aren't you a student? Do you know the code for emergency chest? Maybe I've got too much to... dobře, takže evidentně neví. Neví vůbec. Máme nový quest. Co? Jasně, takže on mi prej pomůže s tím kódem, když mu přinesu tu černou díru, která je dole. No tak to je docela vtipný, no. Takže já budu muset někde sehnat teda tu černou díru, která je teda dole, nevím, jaký mám sakra sehnat odtamtud. Ale uvidíme, no, hele. Hlavně, prosím tě, chcípni, mrňou si. Můžeš mi říct, kde to je zabugovaný? Kámo, to bude tady někde, no jasně. Hele, jak zdrhaj, ne? Jak hned zdrhaj? Kámo, co to tady je? Co to je? To není alien, ne? Jo, počkej, to je vlastně z té čtyřky, já se vlastně už pamatuju. Můžeš mi říct, jak se mám odsud sakra dostat, kámo?
jsem tak trošku bugnutej, halo. Dobrý den, já se omluvím, já jsem si hodil teďko Game Mode 3. Ha, Black Hole Fragment. Já jsem si hodil Game Mode 3 kvůli tomu, abych se o tamtu dostal, takže jsem byl na chviličku v tom módu, že můžete jako lítat mezi stěnama a podobně, no chápem se, prostě musel jsem se o tamtu nějak dostat. Nicméně, tohleto je celkem zajímavý, já jsem asi nejspíš teda ty alieny tady taky pozabíjel, no tak jako na jednu stranu jsem celkem rád. Nicméně, input, output, tady máme nějaký věcičky, aha, zatím žádnou česku teda nevidím tady, takže tady asi nic. No, nevadí. A kamarád je mrtvej. Dobrý. OK, parádička. Tady máme česku, máme tady náboje, takže skvělý, paráda. Tady máme čokoládu a jídlo, dobře. A něco tady ještě můžeme najít? Něco, co by třeba se hodilo, kamo? OK, Ford je 4. Takže máme 4. kód. Nice. Takže víme 4. Jenom ještě by to chtělo teda ty první dvě čísla, no. A já jsem si reálně myslel, že to, že právě ten jak to říct, s tou černou dírou, tak to bude právě jakoby tam dole, ale bohužel ne. Tu černou díru, to je tohleto. I guess humans can be used for after all. Dobře, třetí kód je 9. Dobře, takže třetí kód je 9, už jenom budeme první. No tak to bychom možná mohli nějak jako jenom otestovat, ne? Jakože bychom tam prostě mohli random nějak jako vyzkoušet, protože co si budeme, já jako teďko nevím, kudy mám vlastně jít, nebo kam bych ještě měl jít, kde jsem ještě nebyl. Možná maximálně bychom mohli jít ještě do nějakého to vyššího patra, ano. Takže ty alieny tady krásně ještě můžeme pozabíjet, skvělý. A tady máme čestku, cooked marshmallow a tohleto. Jenže jo, já myslím, jako, že tady bude jako ještě poslední ten kód někde. Kámo, tady jsou nějaký akorát věci a first je 6. Takže 6492, paráda. Tím pádem známe kód. Tady jsem zmáčknul tlačítko, podle mě to bude asi na odpal té rakety. Nicméně, my musíme jít teďko dolů, takže jdeme teďko sem, jdeme teda tam zadat ten kód a uvidíme, co se teda stane, jo. Skválně doufám, že tam teda bude konečně teda ta raketa nebo něco takového, uvidíme. Že tam ten alien, jak se sem chce furt dostat, zmetek jeden. Ale já si radši dám tady ten slime meat, aby se mi hezky udělali ty HPčka. Takže, 6492. Takže 6492, parádička. Kámo, mám skar. No tak to je topovka. Hele, tyhle ty věci já tam tady jako asi tady jako naházím. Vezmem si samozřejmě náboje, to jako určitě. Tady máme fuel, baterka, raketa, oxygen gear, parachute, mysterious note, na ten se určitě koukneme. Ty čísla bych tam taky mohl také dát. Tady máme termální legíny, všechno, oxygen ten a oxygen mask. Dobře, tak pojďme si to dát asi na sebe. Hodím to takhle, prostě to, ten Galactic Craft mod jsem už několikrát odehrál, takže bych to reálně měl umět všechno tam naházet správně. Osobně teda se přiznám, k čemu jela baterka, to reálně jako baterku teda vidím poprvé v životě, takže to jako fakt nevím. Ještě hodíme tady, že to tu česku musím otevřít pomocí kódu, na to už kašlu. Takže místo toho, abych to tady hodil do té česky, tak tady ty věci jako vyhážu, protože k čemu. Jinak koukám, že ještě tady mám dokonce hazmat jsou botičky a ten hazmatácký, tak to nepotřebujem. To tam si dávat jakoby nebudu zatím. No a co tak koukám, tak máme asi jako vzatý na sebe úplně všechno. Krom tady rakety a těch baterek. Myslím si, že máme úplně všechno. A pak tady samozřejmě ten Mysterious Note. Hacker, this isn't over. Kámo, to je ten hacker z toho minulého dílu, který tam k nám jako mluvil. Takže jo, jasně, když máme teda ten Mysterious Note, tak se mi to takhle ukazuje teda v tom baru. Jasně. No dobře, tak jako jestli... Kámo, OK, tak najednou z ničeho nic se mi tady objevily další zmetci, kámo. No tak to není moc dobrý. To fakt není moc dobrý, kámo. Venku kolik jich tam je těch alienů, ale oni venku umírají. Čušte na to, vidíte, nebo já jsem jo vidíte, umírají. Oni dostávají venku hity, protože nemají oxygeny a takhle. Tak to je docela cool na jednu stranu, ale pojď reloadí si rychle. A musíme tyhle ty alieny teďko mu tady teda pozabíjet, takže paráda. Aspoň takhle na dálku teďko můžu tou zbraní takhle rychle zabít. Ale tak asi můžeme krásně na ně přiblížit. To jo, docela jako úplně v pohodě, abych řekl. Tak, pohodička, teďko si seber tady tyhle ty expy všechny. A můžeš tam teda dát tu raketu. Rovnou ji tam hoď. Bum, máme tam raketu. A rovnou sem můžeš dát teda ten fuel. A ještě jeden. A loaduje se to tam, bohužel ne, jo, jestli k tomu potřebujeme vlastně tu baterku. Baterku jsem tam teda takhle krásně dal a momentálně se to teda dává do té rakety. Takže už v podstatě jenom stačí počkat, než se to tam hodí a můžeme jít odsud. Vypadá to, že asi evidentně se to tam teda úplně totálně naloudoval ten fuel. Vypadá to asi na to, jako už ten fuel skoro jako neubejvá. Takže já budu doufat v to, že se to nějak nepodělá a jdeme rovnou odsud.
instantně odletět. Dej si tohle Marzu prokletýho, který tady dělá takovejhle nepořádek jako s těma alienama, to není moc dobrý jako. Prostě když někde najdete alieny ve třelce, tak lidi prostě odtamtud instantně utíkejte. Věřte mi prostě jako, to není moc dobrý. Prostě, jak tam koukám. Dobrý den, jsem to Overnaut, jdeme odsud odletět a mělo by to být snad v pohodě. Teď jsem jim sakramensky zvědavej, aha, the end. Until next time. Já jsem celkem jako reálně zvědavej, co se sakra bude dít příště. Osobně jsem na to fakt zvědavej. Nicméně, ale já si ještě počkám na to, jestli se skláně něco náhodou nebude dít, když vyletíme fakt úplně totálně do vesmíru. Tady se mi dokonce nabízí, že můžu dokonce i do nějakých jiných jako těch planetárních sektorů, to je hustý. Ale co takhle, kdybychom přiletěli na Zemi, jo? Skláně, co se stane, když poletíme na Zemi? Dáme launch a skláně, co se stane? Jako, kde se objevíme skláně? Já se objevím na random planetě, i když počkej, co je to tamhle pod náma, vidíte to? Vidíte ten baráček? Co se tu sakra děje? Co je to za baráček? Můžete mi to vysvětlit? Otevři to. Zombíci, to nejmoc dobrý. Ty kráso, ale myslím si, že se zombíkama tohleto asi nemá nic společného, protože si myslím, že tohleto bude asi nějaká jako věc, která je předgenerovaná v tom světě a nic víc. No, nevadí. Nicméně je to fakt hustý. Já myslím, že teď dneska můžeme krásně ukončit. Doufám, že se tohle ten escape líbil. A hej, budeme příště pokračovat v dalším příběhu. Já jsem na to strašně zvědavý. Doufám, že i vy. Nicméně, to je všechno. Uvidíme se příště a tím.